GTA Liberty City Stories. Sorry, Vice City Stories, ano. Ale většinu slov jsem trefil. Jako třeba GTA, nebo Stories. Nebo City. Tak, co tady je teďko? Nějaký F-ko, který přesně teďko netuším, co znamená. A učko, Umberto Robina, tak to je jasný, kam pojedu. Jo, mimochodem, už jsem to říkal u Need for Speed a Red Dead Redemption, nechápu, že asi se nenajde člověk, který by koukal na všechno z tohohle. Jsem trošku nachcípanej, takže pokud zním jako kretén, tak sorry. Ale řekl bych, že při Red Dead Redemption jsem se docela rozpovídal, takže v pohodě. A když to náhodou začne být špatný, tak já si mutnu mikrofon a bude to v pohodě. Tak jo. Tady se už pomalu dostáváme do takový tý zajímavější části tady té hry. Nebo někdo by řekl zajímavější, někdo by řekl víc otravnější. Já už to minule začalo s těma debilníma misema, věc Lanceho přílet na letiště. A bude to jenom a jenom horší. Co to tady hraje za skurvený rádio? Už je lepší. Takový, jak to říct, míň přiteplený. So I ask you once more, are you men? Yeah! Then why you not like ball? Because that's totally embarrassing. Because that's something you ain't got, baby. I got a whole sack full here. Tons of them. Balls everywhere. Balls to spare. Oh man, he's certainly full of balls. You what, baby? You whisper sweet nothings to some bitches here? Ah, lover boy? No, boss. Victor Vance, this is a real man with a lot of balls. You're not scared of no cholos, are you, Vic? You know I ain't scared of nobody. So show him your balls. No, I was in the army, not the navy. Screw you bitches. Come on, man. I'm just messing with you. Someone's gotta teach these cholos a lesson. I guess I have to go. Alone. Umberto, boss. I'm up for anything, man. I just don't want to have to take my balls out again. Yeah, can't we just go hitch it up and keep our pants on? Yeah, let's roll. See, Vic? Jsem pro, rozhodně. Pokud jdeme něco dělat, bych to radši dělal s kalotama nahoře a držel bych v ruce něco jiného než svý kulky. Zajímavý je, že ve Vice City jako takovým původním to bylo Cojones furt a teďko najednou Balls. Copá, to se mezi tím změnila nějaký to? Politická korektnost, už se nesmí říkat Cojones, aby to náhodou neurazil nějaký čolosáky. Bez takého. Skvělý, další mise, která mi nic neříká, jsem si... Počkej, možná říká. Já totiž nevím, jestli tohle to bylo v původní Vice City nebo tady v tutom, ale začíná mi trošku. Ne, to bylo v původním určitě. Těžko říct, oni jsou tady totiž dvě podobné mise, které se dokonce má pocit odehrávají v té samé továrně, takže je to fakt těžký někdy. A aby to nebylo tak jednoduchý, tak obě jsou na piču. O, obě dvě. A to není ona. Počkej, možná, že to je... Ne, to je ještě něco jinýho možná, ale... Já už vím, co to je. To je něco jiného, ale no. Ach jo, tak dáme F1. Ten balonek ukazuje fakáče? Ten balonek ukazuje fakáče.
Já tady mám bojovat za balonek, který ukazuje na někoho, na mě ukazuje možná fakáče. A to se vám může vysrat, pánové. Kde jsou ty časy, kdy se bojovalo za drogy? Teďko se bojuje za skurvený růžový balonky. No možná za to, co se tady nakládá do auta spíš, no. Hele, když tak je tady heal. A kde je kurva? Ty jo, tady jsou ještě dveře. Když tak je tady heal a vesta. Jasně, super, ještě autem, to je fakt skvělý. Bylo vás tady totiž málo, když jste chodili pěšky, tak jsem rád, že jste to trošku upgradeovali a přijeli skurvený autem. Nezvedej ruce, ty debile, kurva, jdi to tam dál skládat, ne? Ty vole, do píči, vole, skurvený ovládání, vole, ze skurvený konzole, do prdele! Ne asi do prdele, když se mi to furt přepíná, ty skurvený cíle, že jo? To je fakt píčovina tohle. Hele, ale tohle se mi nikdy dřív nedělo, že se mi furt takhle připíne nějaký bouchačky. To bude tím ovladačem. Jsem se ještě úplně nezvyk na tady ten Xbox Series ovladač. Já jsem furt zvyklý na původní 360. Na který jsem pařil hry už v roce 2010, takže... Za těch nějakých 13 let, malinko... Jsem si k tomu asi přivyknul, no. A tady z nějakého důvodu nechtěně mačkám furt ty pravý... Nebo ty zadní triggery, jo. Já nemusím sbírat ty náboje, radši bych si měl všímat toho, co se tady kurva děje. To ještě přijedou tím autem, ne, za chvilku. Kurva, kde zase tady? Kolik je tady dveří do píči? Který kokot jsem dal tolik dveří? Považte se chcíknout. To je hrozný, to nejde stíhat zabíjet. No. Doufám, že je konec. Ne. V žádném případě nebudeme po sobě střílet, ne... Kurva. Kdy se jede pryč. To je co rádio, to reklamy, to je hrozný. Kurva skurvená rýma, jak to mám hrát a ještě tady si od někud tahat kapesník. Dobrý, šlo to. Ještě, že mám mikrofon, který se dá mutnout tím, že do něj klepnu. Což má výhody, jako třeba tuto. A nebo nevýhody, jako například, když tady máchám rukama, protože mě něco nasere. A já si to omylem mutnu.
což je někdy možná i lepší. Ty vole, do prdele, zděláš prdelu. A je to ty vole, kdo se tady s tím má kurva srát? Stejně jako by bylo čumět na to, jak to furt dělám to samý znova a znova. Když už to poseru, takhle, já to nechci ukládat v těch eventech nějakých, který se mají udělat jako celek. No to střílení jsem si pěkně odsral na jeden pokus. Nebo na celý pokus, ne na jeden. Teď si musím nějak zvládnout to s tohleto odjetí s tím. Co tady vystupuješ, debile? Kdo tam zase naledil? Takovýhle hovna, to už radši budu poslouchat Evu a Vaška. A jo, ty si nemusel zabíjet tolik kreténů a potom zdrhat v nějaký dodávce, víš? We turn the tide in Little Havana. The Cholos are finished. O, tak to nasere ovšem. Doufám, že z toho nespad ten emulátor. Dobrý. Umberto Rubina says you are a true friend. You can count on me for anything. I love you, man, like a son or a dog. Jo, jak roztomile. Cuban style outfit. Asi jako děkuju, ale ne. Ježiši Kriste, tady byl zase někdo uchylnej na to. Zpravodajství, ne? V Liberty City Stories taky. Tak oni tohle to dělali jiný lidi než normální GTAčka, ono je to i poznat na tom, jak ta hra vyloženě dělá občas chválnosti. Oni to dělali Rockstar Leeds Studio, což je nějaký britský. A mimochodem fakt doporučuji vygooglovat si Rockstar Leeds, píše se to L-E-E-D-S a podívat se na to jejich sídlo, no, to je fakt jako zajímavý. Kdo by čekal nějaký sklep, tak ne, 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 to je přesný opak sklepa, to je ten druhý extrém. Tam už fakt chybí jenom draka, nějaká zakletá princezna. To je fakt divný. Kudy patám? Jdu tady? Asi jo. Money for nothing. To beru. Když jich bude hodně. Of course, you can't kid a kid. Hey, Vic. Hey. Yo, bro, so, what's up? Vic, you want to hear about a little plan that is going to make us three very rich? Very rich. Mm-hmm. So what's the risk? Well, let me put it like this. You will not be handling any drugs. All I need you to do is keep the cops busy while Lance and I steal some merch off the scum who brought it into this country. The drugs are already here, so we ain't drug trafficking. Exactly. You're just a decoy. All you gotta do is make the police think you're carrying. They can't arrest you for that. No, but they can shoot me. Oh. Don't be ridiculous. Yeah, come on, man. Come on. Vic, you'll be fine. Rich and fine. All right, let's do it. Yeah, let's pop. Ty drž si radši hubu, Venci, ty vole. Volenci teda. Lenci, Venci. Co nápad, to je úplná pičovina. Jasně, nic se ti nemůže stát, při nejhorším ti někdo střelí do hlavy.
úplně v pohodě. Taková běžná rutina. Kde pa to je vůbec? Jo, tady hned. Kurva, skurvený nachlazení, mě fakt to sere. Taková rýma kretenská do prdele. Občas se musím zastavit a trošku si ulevit nějakým zakašláním. Už si pamatuju, že nějakou konec toho San Andreas Definitive Edition jsem tenkrát hrál dokonce s covidem. A to bylo v pohodě. Jsem skoro nevěděl, že ho mám. Přemýšlím, jakou hru jsem tady ještě hrál, jako nějak. Určitě pamatuju si, že to byla nějaká hra, u které jsem vloženě brečel z té rýmy. Vždycky jsem si musel vypnout mikrofon každý třeba 5 vteřin. Jo, teďko to ještě není tak špatný, teďko se ho vypnu tak jednou za minutu. A ještě přitom zvládám řídit. Občas to vypadá, že řídím jak píča, ale je potřeba myslet na to, že třeba sáhám někde po kapesníku. Občas některé věci musím dělat jednou rukou. To vyznělo trochu blbě, ale v tomhle kontextu doufám, že se chápu. Decoy van, ty vole, já myslím, že to bude rozvážet zmrzlinu. This van is good to Van Gogh. Yeah, funny. Vic, take the decoy and lead the cops away from here. We'll let you know when we're home free. Piči. Hej, ta druhá, tuta. Nebylo by chytřejší tu drohu namalovat něčím jiným, když teda bude opravdu přivážet drogy, protože ta moje je jenom decoy, ne? Jak on to psalo o Nike? Já jsem teďko neviděl přes slzy v očích, protože ta rýma zase začíná být docela příjemná, tyhle. Kurva. Tady to je. South, OK. A to je v tutom kontextu do doku, OK. Don't lose your wanted level, to není nejmenší problém pro mě. Já víceméně kdykoliv zapnu GTAčko, tak mám automaticky wanted level mi přijde, nebo tak to bylo občas v GTA 4. Kurva, co to je? PIT manévr? Ten progres, to si děláte prdel, nemůžete být trošku rychlejší. Nebo to auto, moje, nemůže být trošku rychlejší. No ty vole, tak to mě fakt poser, ale. Jo, on to proděravil tomu policejním autu. To je píča. Tady bacha, jestli mě to schodí do vody, já budu pěkně nasraný. To jsem si vůbec nepomokal. Ale tohle není vůbec špatný, popravdě. Až na tu helikopteru, jestli začne střílet, tak jsem v píči. Ona začne střílet. Ale jinak to tady bylo docela fajn, že teďko to stačí
ty krávo. Hej, bacha vy čuráci, chcete, aby to tady začalo být nějaký horký? Co? Aha. OK, no tak jděte třeba do prdele, ale OK. Já to vezmu těma uličkama. Tu tady někudy. Jinak je to uklápí. No, oni jsou tady taky, aha. For Christ's sake, let's speak English. Tohle není tak jako hrozný, jak přijde. Howitzer is back. Evacuator. Než sem dojedou, některý z nich spadnou do vody, protože to přepočítají. Good night, bitches! I'll kill them! Ale tohle to není vůbec špatný nápad. Člověk tady chvilku jde po trávě, je to v klidu. A navíc ovladač docela příjemně vibruje celou dobu, co jedu po té trávě, což by třeba dámy ocenili, kdyby to hráli. Že má takový blbý keci občas. Ale jak to jde do půlky, tak to začne trošku přituhovat. No. Je tady to auto skončilo ve vodě, až to vůbec nevadí. Jediný auto mě tady sere, ty vole. Ještě, no dobře, ta helikoptera začne střílet, takže je také potřeba tady kličkovat. Do prdele, ty skurvený! Co si děláš, prdele? Co si děláš, prdele? Tyhle ty mise mi do trošku zvedají krevní tlak občas, ale to je úplně v pohodě. Třeba přijdu na způsob, jak to hrát líp. Počkej, když už teda je tady chvilku klid. Tak ulevit trošku tý rýmě není špatný nápad. Kolik vás sem přijelo? To je hrozný, to je jak mouchy, to je tak potravný. Proč to do mě musí furt narážet? Čurácí skurvený. Pojď, všichni to do mě naražte jak čuráci. To je tak strašně otravný tohle. Já už mám rozsekaný auto na sračky. A to je progres teprve na nule. Já už na to seru. Ještě chvilku a fakt mi vyrupnou nervy u toho. Co mám dělat líp? Možná mám takový nápad. Ono to bude stát úplně stejně za hovno, ale kdo ví. Jasně, najednou z ničeho nic vytáhne z kapes pícháky, ty vole. Jak nějaký zasraný zaklínadlo. Avada pícháky třeba, rovnou. Já... Dobrý, zatím nejsem až tak nasraný, jak bych čekal, že budu.
Hachagugu is Aztec, I think. Too shy. Breaker, breaker, what's your 20? For Christ's sake, Sledge, speak English. Yeah. We're on our way. Keep the cops busy. No, to jsem byl nejblíž možná při tom prvním pokusu. Já nevím, já myslím, že po silnici to nemá úplně smysl. Ne. Dobře, já na tě nebudu nějak zvlášť přemýšlet. Tohleto si nepamatuju, že by byla nějaká těžká mise, takže nechápu, co se tady kurva děje. Možná, že stačí prostě jít někam do píči, neřešit to a mít to všechno na parku. Ještě to řekneš jednou a pak se naseru. To už teda ale není možný. Ta mise není takhle těžká. Abych to tady posral tolikrát. Není. Fakt pátrám ve svých vzpomínkách, ale nepamatuju si, že bych tohle to dělal. Jako 40krát. Ne. Tady je něco špatně. Ty vole, nelep se na mě, ty skurvená pičo! Kurva, chcípni, ty debile! Dobrý, já jsem zatím v pohodě. Jenom možná malinko naštvaný, ale jinak v pohodě. To chce takhle na tady těch někde jezdit, za prvý. Jsem pod střechou proti helikoptéře, za druhý, oni jak za mnou jedou, tak se tady někde rozsekají, že spadnou dolů. Ale já jsem na to možná přišel, tak jezdí dokola a bude to v pohodě. A až to začne být špatný, tak tady jsou schody, přes který můžou skočit na druhou stranu plotu. Dobrý, podobná mise byla Decoy, taky se jmenovala Decoy, nebo tady zase nemenuje Decoy, to je Easy Money nebo co? Už letí helikoptéra, kurva, co? Byla GTA 3. A pointou bylo... To není možná špatný, ne? Je to špatný. Nebo mým trikem tam bylo jezdit furt do kolečka někde. Ono mi to dává damage, když jsem pod tou střechou, tak to je fakt prdeli. Ale dobrý, tohle to není úplně nejhorší. Jo, tak kurva jeď, ale já držu bu. Tady jsou asi policajtí, takže to ne. Hele, já to dám. Dobrý, ty vole. A můžu vyměnit auto, když budu potřebovat? Bych asi jako docela potřeboval. Ty vole. Ty vole, já na to seru.
Počkej. Ne, nebudu střílet balonek. Hele, čolo. Čolo auto. Dělej. To si děláš prdel, ne? Nesmí to být policejní to, co vezmu, protože jinak to nepřetříkám. Ale pojď sem. Ne, že mě vytáhne z auta. Dobrý. Aha. Ty vole. Dobrý. To jsem ani nevěděl, jak jsem udělal teďko. To mám asi nacvičený z toho Most Wanted, no. Takový vyhnutí se píchákům. Tak, super, já se vás pomůžu. Vysmrka, super. Kurva, skurvená rýma. Do hajzlu, fakt. Já. Elko, to je zase ten čurák, ne? Lance Vance. Já nechci dělat mise pro Lance Vanceho. Zvláštné takový, jako byla tuta. Bylo hrozný. Tak, uloženo máme. A teďko někudy, co to asi je? No, když už jsem to vzal, tak třeba připadám si jak CJ. Skurvená rýma, je to snad čím dál tím horší. Je to vůbec možný? Je to možný. Taky by je nezabilo tady zaparkovat aspoň jedno auto někam. To nechci, ty se neboj, že bych ti to ukrát. Ty sice taky ne, ale pro výjimečný případ, když tady nejezdí nic normálního, tak nic jiného mi nezbylo. Ježiši Kriste, teďko jsem si vzpomněl na ty antény. Tady bude nějaká mise s anténama potom. Pane bože. To je taková pičovina, ale. Ach jo. A ten robot, ten bude aspoň na konci. Takže to je v pohodě. Ne, škorpiona určitě nechci. Tady pojmenovaný jak nějaký pavouk a věřím, že kdybych schrábnul do skleničky od zavařených okurek toho pavouka, tak bude dávat větší damage těm gangstrům než tady ta sračka.
Victor V, what's poppin', partner? What? What's poppin'? The fuck are you talking about? Isn't that what you guys say? What's poppin'? I think that must be Lance. What? You got everything sorted? No trouble? Of course. Hey, I was just giving you shit, you know. Yeah, whatever. Great, great. Here's your brother. What's poppin', baby? You! Lance, what's going on? You're a freaking cop! You think you can mess with Lance T. Vance, you Hey, bum? Chill. Chill? Ooh. Yes. You're right. I am a cop. I was gonna tell you. I need money. I wanna work with you guys. I ain't gonna bust you. Not now you ain't. I'm gonna bust you. Let's go. I am going. Vidíš, kdybys nevymyšlel pičoviny, tak si teďko nedostal přes držku. Jasně, dodávka nebo číták, to je fakt těžká volba tuto. Get him, Vic. We gotta find out what he knows. Jseš debil? Jseš úplně retard? Kurva nastup. Tady pracuji s idiotama, samýma idiotama. Já jsem si to chtěl jenom F1 out a jo. Nečuměl jsem na cestu. Co mu mám udělat přesně? Ram the car, ok. Není problém. Man, that's our money! Get him! What the hell is our money doing in there? You never know. Budu mu dělat to, co dělali ty policajti mě před chvílí. Vy tak skurvená, otravná vosa. Polez ven, zmrde. Oho, ty textury, tak nádherné. Jako kdyby to maloval sám Michelangelo. Teď teda nevím, jestli Michelangelo byl tesař nebo malíř, ale je mi to upřímně uprdele. I definitely prefer it this way. We'll let him sweat for a while. We'll be back. You sit tight, buddy. Že by ještě jedna mise? Bych mohl, co ještě? Čekat. Jo, dobrý. Ještě mám dost kapesníků na to, abych zvládl jednu misi, jak je to v pohodě. Ne, ono je to přímo tady. Tak, sorry, jak si do toho auta klidně vlez. Já už nepotřebuju. So you want information, and what better source than a cop, right? Hey, Vic, see? Great minds think alike. Yeah, fools seldom differ, dipshit. You want info? How about this? There's a dealer's boat mooring up downtown today. The dealer's not the trusting kind, and he'll only meet one-on-one. He's carrying money and coke, and he doesn't believe in bodyguards. Why should we trust you? If I'm lying, genius, I'm a dead man, right? I'll meet this guy, Vic. You can watch over me, and I'll see you down there. No dobře. Vidím, že ten buzerant už se do toho auta nevrátil. A to jsem mu dokonce nechal otevřený dveře. Lidi jsou zasraně nevděční. To je hrozný. Do prdele, jděte do piču s tímhletím zpravodajstvím, fakt. Mě úplně uprdele. Co se kurva kde stalo, když jsem to stejně udělal já a pamatuju si, co jsem tam kurva udělal. Já se chci jenom poslouchat Flash FM, to je všechno. Chci to o tolik.
Já jsem řekl, že tam nejde o Utenu. V hlavě jsem si to řekl. To hodlám splnit. Je mi úplně jedno, že s ním nějaký skurvený schody nesouhlasí. A, už chápu, tu nekompatibilitu, která tady vznikla. Binokulário. A jak pas se to ovládá? Jako snajperka. To je v pořádku, já bych ho tam možná nechal, jemu to patří. Ach jo. Mám tady aspoň nahraděný, nemám, teďko už. Já už možná vím, co to je tuto. Myslím, že tady se někde skáče na tu skurvenou loď. Tu tady ještě ne. Tady možná. To je ono. Dobrý, už jsem se bál, že to spadne do té vody. Tak, doufám, že to je tohle pořádná výletní loď. Čekám tady saunu, hospodu a... Nevím, nikdy jsem nebyl na lodi. Schovám si svý binokuláry a vyndám si radši bouchačku. Kdyby tady náhodou někdo měl problém s mojí přítomností, jako já mám problém tady se svojí rýmou, moment. Kurva, dobrý. Tak jo. Ale další misi už bych radši nedělal. Co tady řveš? Jsme tady v uzavřených prostorech. Nikdo by se mohl vylekat. Co děláš, prdel? Nejde střílet. Teď už jo. A jak se to mám asi dostat, jako? Huh? This guy didn't use bodyguards. Forbes's info is seriously out of date. I'll get us some transport, you get what we came for, and I'll meet you on shore.
OK. Jo, tady je cesta dolů ještě, aha. Jako říkal jsem si, že skákat přes to zábradlí je takový divný. To vypadá, že to bude ono. Já prostě miluju to automatické zaměřování, jasně ty vole, určitě chci střílet do posledního schodu, kurva. Jo, ono je to i nahoře. Blbý je, že já na mapě vidím jenom ty balíčky a ne tyhle ty kretény. To automatické zaměřování, kurva. No. Yep, I'm gonna shoot you. Nebudu to pokoušet. Hele, ještě že jsem neskákal dolů, tady je totiž další. Tak jdem. Jsi pro ten poslední? Odsaď se nevyhrabu, co kurva, tady někdo zaparkoval jako úplný čurák. Běž na toho druhého, ty debile, no. Tak. Jasně, Len si jenom zdrhnul kokot a vysral se na mě, že jo? Samozřejmě, proč ne? Co to je za píčovinu? To je fakt jako... Ach jo. Do prdele. Hey!
Make sure that no one can see it back there. Nice wheels. I was in a hurry. The sooner I offload this coke, the better. This junk heap ain't doing my image any favors. Hey, catch you later, bro. Hey, don't mind me, dick. Jo, já tady tu postavu nesnáším a pokud tady tu hru nikdo nehrál, tak už asi chápe proč. A je to čím dál tím horší. Tady ta postava je vyloženě progresivně čím dál tím větší kokot. Je to až neuvěřitelný. No protože už tady chcípám na tu rýmu. Bych to viděl tak, že zase příště u dalšího GTA Vice City Stories.